Jsme Global Assistance a každý den se postaráme, aby lidé na cestách cítili klid a jistotu v náročných situacích. Jsme parťákem, kterým kryje záda, odborně i lidsky. Do našeho týmu hledám aktivní a především empatické kolegy, kteří touží po smysluplné práci a kolektivu báječných lidí. Že nemáš praxi, to nám vůbec nevadí. My tě tady všechno naučíme, hlavně když máš chuť pomáhat lidem. A co vlastně děláme? Řešíme nečekané situace našich klientů na cestách v České republice i po celé Evropě. Jsme tu 24/7 v 5 týmech, v češtině, angličtině a dalších jazycích. Pořádně tě zaškolíme, dostaneš mentora a tvůj manažer s tebou bude pravidelně mluvit, aby si uspěl. Dneska jsem pomohl rodině, která jela na dovolenou do Chorvatska, měli poruchu, zařídil jsem jim opravu na místě, aby neměli zkaženou dovolenou. Paní s dětmi píchla pneumatiku, odtahovala jsem to do pneuservisu, pneuservisy paní pomohly a paní mohla pokračovat dál. Pánovi na služební cestě jsem se postaral o havarované auto a zajistil letenku domů. Moje práce má smysl. Každý den někomu pomůžu. Lidský přístup a super kolektiv. Každý případ je jiný, učím se stále něco nového. Zázemí stabilní firmy, která se o mě postará. Jsem hrdá na to, že pomáháme lidem. Každý den někomu pomůžu. Můžu zařídit pomoc tam, kde lidé potřebují. Každý z nás je tady proto, abychom pomáhali. Umíme se postarat, aby vše dobře dopadlo. Přidej se k nám. Ty se postaráš o naše klienty, my se postaráme o tebe. A jak to dopadlo s koněm v nesnázích? Naštěstí dobře. Postarali jsme se, aby se vrátil domů a nemusel lovdit svačinu od řidičů.